Přátelé, já vás vítám u dalšího dílu hry Victoria 3, kde hraju za Švédsko. Dneska je pořád 29.10. pro mě 2022. Pro vás je asi začátek listopadu, je 22 hodin a 28 minut a mě to nedá a chci pokračovat. Jak nemám žádnou hru, se kterou bych mohl pokračovat mimo Victorii, a ne ani tak záměrně, ale nemůžu se rozhodnout, tak si udělám ještě jedno video do zásoby. Protože jak říkám, dneska je 29. a já za týden touhle dobou budu někde jinde, budu v České republice a tam budu pobývat týden. Takže v posledním díle, pro mě je to úplně teď hned, že jo, no, nový díl, prostě akorát jsem to stopl a začal ho nahrávat. A znamená, že jsem tady rozšířil jakýsi svůj dosah tržní. No. Nemám konvoje. Jo, začíná to všechno zapadat do sebe. Každopádně můj nejpalčivější problém je tady ten, tady ta účetní rozvaha. A závisí to od toho, jak rychle jsem schopný stavět. A já chci být schopný stavět rychle. Land market. Vyvážím. Jo, dovážím. Já tady mám, co dovážím. Víno, lux, nábytek. No. No tak já musím stavit nábytkárny, tak já tomu nerozumím. Když dám tady markets, details, pojďám se na balance, tak to znamená, že... Prodávat, kupovat. No, prostě chybí mě tolik dřeva, kolik mi chybí. Asi, jestli tomu dobře rozumím. Co se dá stavět tady? No, good talent moment. Tady. Buildings. Iron mines. Fishing wharves, farmy, livestock, dobrý, jeden, jasně, teď se nic neděje, teď tady jenom stavím tohle, ale nábytky z, co jsem chtěl říct, je, že jsem měl takový podezření, že z nějakého důvodu, pojď, cinkni. Z nějakého důvodu, když jsem si postavil Q jak kráva v minulém díle, tak mi naskočily tyhle ty náklady. Ale tak to není, jak se zdá. Tak, ale teď mi řekněte, jak to je s těma... Fishing Wars, jak to je s těma... Konvojem, port... Plus 200 konvojů, employment. No, postavte ještě jeden, ohonem. Jo, splnil jsem, mám obchodní tu linku. Bez alt, už úplně nahoru, dobrý. Co tady svítí? Tady. Port. Postavíme taky. Hnedka tady. Zatím, no hned tady zatím, že už to je rozestavěný. Tak. Co tady máme za dalšího dělat? Improve access to consumer goods. Jo, takže snížit cenu těch vláken, nebo
Paním. A zvýšit imigraci do Katalandu, jasně, to je automaticky, když stavím ty všechny svoje vymyšlenosti tady, co tady mám. A teď mě řekněte, když postavím development, ne, rural, ne, urban. A chci postavit na textil. Zkonzumovává látky. A když je chci vyrábět, co na to potřebuju? Já nemůžu dovážet látky. Vidíte, někde fabrik. Artillery. Zde. Coal. Fabrik. No. Dánský trh. Zvýšit zásobu konvojů. Jasně, na tom už se pracuje. A podpořit zájmovou skupinu. Jak? Abych ji podpořil, musím mít zákon, který mi to umožňuje. Jsem se lekl, že nenatáčím. Toto je definováno obzvláště postojem k volné free speech, no, k svobodě slova. Současně je to právo shromažďovací. A když dám rodinné, zavedují rozdílné zákony, můžu sám sobě dát víc moci tohle ovlivnit, nebo méně moci. To je panel politiky. Přehled. Mám kliknout na skupinu, která si myslím, že je zajímavá. Moment, znamená to, že... Jo, takže se za ní postavím. Inteligence je nešťastná. Já se postavím za průmyslníky. No jo. Moment. Nemám dost autority. Za něco ji utrácím, nevím za co, ale... Nepamatuju. Osmset autority.
Kde to bylo? Nemůžu nikde vidět najít přehled. Za co ji utrácím? A to bylo někde tady, za něco jsem to utrácel přece tady. Tady, decrease. Někde to tady. Tady už to vím, dobrý. Já jsem to moc nekomentoval, ale já tady vlastně vidím. Bolster, dobrý. Teď jsem na to přišel, jak se to dělá. Jo, ta mnou podporovaná skupina se nezmění hnedka nějak radikálně, ale čím dál tím víc lidí bude podporovat. No dobrý. Tak. Tak, stačí. Rozumím. Tak, tohle chci. Dobrý. Vypadá tady. Nábytek, těžařský, ta těžařská pila na dřevo. A nábytek se staví, to by měl pomoct dost. Tady z nějakého důvodu to zase propadlo. No snad to stihnu, než se mě potřebuju všechny rezervy zlatý. Nerad bych něco zavíral, to je totiž vždycky krok s špatným směrem. A znamená to recesi. Co to je tady tohle toto? Já vím, že potřebuju konvoje, no. Nevím, co to znamená expensive government goods, ale uvidíme. To všechno pochopíme. Přehořím si to přečtu na Wiki. Wiki, Victor pro Victory 2 byl můj nejvěrnější přítel. Hele, dostanu se po 4000, když se to dostavilo, no pojď. Jasně, overview. Takže tam hned prasknem další. Moment, takhle. Buildings. Logging camps, iron mines. Co to je? Lead mines. Na ten na olovo, jo, doli. To se možná bude hodit. Ale já chci postavit
Paper mill tady. No. Ne. To nechci. Tohle chci. A zvedneme to. Už nahoru. Tak port. Ne, budu se koncentrovat na to, na co se mám koncentrovat. A port rozšíříme. Těžařský tábor, dřevorubecký tábor. Tak, zásobovací síť jsme zlepšili, to je OK. Migration, dobrý. Tady mám ale nějaké zoufalství v penězích. Protestují lidé proti pacifisté, které vede Mats Lindquist. Protestují proti výrobě zbraní ve Skánii. Někteří vám říkají, že Švédsko je v míru. Lindquist řekl davu. Ne, nebudem se stydět za svoji dobrou výrobu. Dechní pacifisto. A takovými jsme tady zvědaví. Tak. Jsme na tom trh. No, blížíme se pomalu. No, plechovky, že umíme vyrábět, dobrý. Pořád musíme rozšiřovat doly všechny naše budovy. Jsou ty... Tak, postupně, dobrý. Co znamená tady tenhle ten sráč u toho? Automaticky neexpandují. Expand, expand, jo. To se mi líbí, jak to vždycky zasíčí. Tak, podpořili jsme zájmovou skupinu, to je splněno. Armádu bychom měli mít teda spokojenou, no, jenže já nemám peníze. Zreformovat. Health system. No, to bude trošku oříšek. Že nemáme prostě pozitivní bilanci. A dokud pozitivní nebude, tak nic neuděláme. Centrální archivy. Moderní stát vyžaduje dobré archivy a dobré archivy vyžadují pečlivou úředničinu. Pokud si přeješ vědět víc, prosím vyplň formulář ML4.11866 v trojitém podání a očekávejte odpověď ve 2 až 5 pracovních dnech. U 25% taxation capacity, co to je? Jakokolik jsme schopni vybrat daní, jasně, daňový výkon, schopnost státu vybírat daně, to je fajn. Max Home Affairs, co tu šlo, jasně, tak to ještě chvilku počkám, protože jsem trošku overwhelmed teď.
A my nemáme totiž uhlí. Coal. Ne. Export trade route. My chceme... And import. Coal. Takhle import coal to Swedish market, jo, ne import coal, jasně, jo, co mluvit. No, s Britama se budeme pelešit. Je asi vyřešený. Jo, konvoju mám dost. Díky za to. Co se stalo? Zatmavený. To je polární noc. Mraky. Nebo já nevím. Jo, ta stavba mě žere tolik peněz. Teď se na to koukám, přátelé, vidíte to? Já mám výnosy 51 tisíc, výdaje 33 tisíc a 24 tisíc mě stojí stavby. A kdybych já to takhle jako... Nech se trošku zpamatuju. Tohle dostavím ještě. Shell gun, to je ta, ne? Jak je mi tomu dělo? Je úžasný kus artilerie kvůli shell, jako šrapnel, shell, ne? Kvůli své multipomunice. Projektily jsou explozivní a vedou k mnohem větším zraní než jeden kus železa by vedl. No, prosím. Tak proto mi stojí tolik ty stavební materiály, protože investuju, jak kdyby nebylo žádný zítra do toho. Co tady děje? Importing of money. To je jedno. Začnu vyrábět. Dobrý. Boží. Jasně. No už se to snížilo, aha. Jasně. Už si udláme zase nějaký rezervy, než začneme stavět. Je krásný, že to je pěkně přehledný, rozumím tomu. My na to stavebnictví spotřebovávali strašně moc. Takže musíme postavit opravdu ty... Musíme postavit opravdu ty... Dobrý. Ty základní průmysly, než se vrhneme, do nějakých velkých těch... Co farmy? Já nechci farmy. Landmines. A v Norlandu jich může být plno, já nestavím, to jsem totiž nepochopil. Jasně, tam jich je nula, tak stavíme, chlapci. Dobře, že jsem spotřeboval všechno, všechny peníze. Intenzivní agrikultura. Chemical plants. Soil enriching farming. No. Já můžu postavit doly na uhlí u sebe, jedny, tady, jo, ve skány, pak to nemusím tolik dovážet, no dobrý. Teď tady mám potential
Steel Mills. Motor Industries. No to já ještě nemám cit pro to pořadí, v jakým bych to měl stavět. Shipyards, Tools, Munition, Steel Arts Academy, to už mám. Tady. Bez uhlí to bude těžko, že? Já ti takhle posunu to uhlí sem. Jasně, takže když budu potřebovat prachy, tak pozastavím všechny stavební projekty. To, že mám deficitní rozpočet, když stavím, to je jasný, protože jsou to investice. Jo, přátelé, chytám se čím dál tím víc. Je to super, 225 tisíc radikálů. No, vidíme. Vlastně podporu průmyslníky, tak brečí církev, inteligencie, pozemkoví vlastníci velcí a malá buržoazie. Každou by asi chtělo fakt postavit ty skány, nebo kde, ukáž. Ve skány mají problém, protože tam nekoncentruju ten průmysl. Já musím zvednout průmysl ve skány a v Norlandu teďka. Ať je sociální inženýrství. Přátelé, já do toho začínám čím dál tím víc pronikat. A já to znám, tenhle song, a nespomenu si, jaký to je. Je to jakože remake, nebo jinak zahraný. A určitě to znám. Hele, už tady valí, co tady valí? Ještě nějaký lodě, ne? No, než takový ty dřevěný zoufalky. Dobrý. Železný doly. No, tak ve Skány rozšíříme obrovským způsobem uhelný doly. Tím trošku bychom měli potlačit ten design, protože ty populace se tam nahrnou. Určitě to nebudeme zakládat na zemědělství, naše nějaký tady pohyby na trhu. Tak, železný doly jsou postaveny. Umřel mi admirál. A Rakušáci mají zájem teďka v Baltu, jo? From the ground up. Muž narozen v prostých poměrech. Povstal jako populární vůdce inteligence. A někteří nejsou moc spokojení s touto sociální mobilitou. Yes, earned this job, zasloužil si to. Tam mi to asi dlouhodobě trošku blíží. A moment, co ta inteligence chce vůbec, proč mě nemají rádi? No jasně, protože to jsou liberálové, antiklerikáni, republikáni, anti-otrokáři. Jako teoreticky bych je mohl dostat na svoji stranu. Teoreticky. Juhelný doly jsem zvědavý, co udělají. Hodina je zase pryč.
mám rezerv 68 tisíc. A abych si měl trošičku zase zvednout rezervy. Armed Forces. Já vám zvednu platy. Moment, military. Budget. Military wages, tak. Plněno. Jak? Můžu se podívat, rozvednout legitimitu naší vlády. Můžu se podívat tady do politiky, vláda. Reformovat vládu. Church of Sweden. Industrialisti a ozbrojené síly. Potvrdit, jasně. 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 Nemám to dělat často, nemám dělat debility, jo, je to jasný. Jo, po volbách první reforma nemá žádný dopad, to je logický. Prostě jak mě respektujou a ne co se je schopný dokázat, jo. Jo. Jo, takže industrialisti. Musím si teďka pojet, jestli mi to vyjde. 36. 36. Já to nechápu, kde mám ty náhledy. A co jsem to klikl? 66. A kde tady ale vidím číslo? Průmyslníci. Církev. 32. Jo, průmyslníci, ty ozbrojené složky, 60 dohromady nedám. Ono to ještě uspůsobí, jak to funguje, takže pádně confirm. Tak. Máme jakousi takousi vládu industrialistů, průmyslníků, ozbrojených sil a pozemkových vlastníků. No, asi krásná reakční vláda. Tohle mě trošičku parlamentární republika. Já nevím, co to udělá, furt nechápu, jako co to,
co to udělá? Tohle všechno můžu jakoby dát do parlamentu, nebo by se o tom bavili. ...30% inteligence politická, aha. Soukromé zdravotní pojištění. Asi jo. Tak, a teď tady vidím, že mám minus 15 autoritu, takže co s tím můžu udělat? Flotilové rezervy, jo. No dobrý, no. Technologie, military society. Je tady dialektiku, egalitarianismus, centrální postal savings. No, si. Podle. Tak tu infrastrukturu zvedneme, když teda zdá, že to bude takový problém, ale infrastruktura jsou teda v tom případě IT a i stoky, správně udělané kanály. Jak jsme na tom se stavěním. A řekl jsem, že budu stavět. Ze dvojky song remasterovaný. No, postavte to, chlapci. Co já tady teďka dávám, já blbec. Oni teďka častička hádají. To vidím. Private health insurance. A já mám, co mám dělat? Jo. Není to dobrý. Good talent, jo. Co tady za budovy? To bychom tam postavili nábytkárnu jednu. No. Kolik jsem na to, jak jsme tam zrezervovali? 124, ještě chvilku vydržíme. Ale jo, mě uši. 39 minut. Výborně, jak to člověka začne bavit, tak ten čas je lepší letit. Ty první dvě videa, kdy jsem trošičku v tom mnohem víc plaval, ale teď už se začínám orientovat. Když už jsem v tom víc plaval, tak mě to tak moc nebavilo. Přišlo mi to strašně dlouhý, co to je tady. Inefficient agriculture. Jo, měli bychom sledovat jejich následovat jejich rád. Censorship. Nechcou.
Nechci zavádět cenzury. Strašně těžký u tohohle něco rozumného říkat. Přitom to rozumně hrát. A někde tady mají být koleje. Tady. A už tady jezdí. Z Nykövingu jezdí koleje do Örebro. A ze Stockholmu do Örebro. Aha. Můžu dělat sklo. OK. Že jsem plusový, musím stavět. Resources, coal mines. Musí jet furt. Dole jsou. Jak je ta populace rozložená? Kultura je jasná, moment. Profese, pracovníci. Burs. Mě nemám moc rádi, tak z nich udělali dělníky. Doufám teda, že to tak funguje. Na tom teda z market, details. Vážíme nástroje. Uhlí, moment, takže já můžu zrušit. Port coal tu. Ruský trh, jo. Budiš. Dále jsme na tom. Market. Balance. Mám trošku plavu tady v tomhle, musím jako říct úplně popravdě. Ale tak to se třeba zlepší. High income taxes, to je kolik? Minus 5. Velikost vlády 60. Pak snížit teda. Jak máme rezerv? Za 6000, ale to snad ani nedostavíme bez toho, bez dluhu. Práce na poli, jo. No na poli, aha, fieldworks, to kecám. Zákopy. Práce na bitevních polích. To je za mě. Tady. Dania, Aaron. Zrušit, zrušit. A Scania. No, jak jsem tam měl postavit ty tratě? No, kde to bylo?
Jste chytří. Tady. Se trošku zadlužíme. Nás 45. No prosím, tam sázím ty díly jak Baťa hodinky, holinky. Vůbec se nestarám teda o vnější politiku. Ale tak budiš, já si pamatuju, když jsem hrál Arts of Iron 1, tak jsem hrál za Francii, Německo mě totálně smetlo. Pak jsem nějak hrál za Německo, nebo jsem se, no, jak se nepamatuju, ale pak si vím, že si pamatuju, hrál jsem za Velkou Británii, tam se taky staral jenom interní politiku. Najednou koukám, Sověti v roce 44 jsou v Bretani. No. Psychiatrii. Myšlenka, že mentální poruchy mohou být považovány za nemoc. A tím, že se k ním přistupuje jako k nemoci, mohou být diagnostikovány a vyléčeny, je nový koncept, který otevírá nové světy pro zlepšení lidí, uzdravení lidí, tak. Monument to the King. Socha krále Karla Johana Bernadotta byla mission, tak když se zadá někomu, aby vyrobil, byla zadána do výroby a bylo navrženo, aby se vystavila hrdě ve Skánii. Ambiciozně, jak byste popsali výraz na soše, když se na vás usmívá. Oči, které mrkají v opačném směru než slunce, jestli to dobře překládám, teď si tady trošku nejsem jistý. Nebo možná si to jen představuješ. Postavíme ho tam. Švédská církev vyjádřila jejich znepokojení, co se týká rozhodnutí, které jasně favorizují zájmy industrialistů. Tak. Jsme na tom tady pryč. Rank. Španělsko nám utíká, bylo o 50, teď už je o 70. Taky Španělů je dvakrát tolik, že? Východoindická společnost, ale. Plusový. Co se teď stane, když potřebujeme 10 legitimacy, že jo? Je to tam. Rozumím. Jedenáct, čtyři, dva, bohužel je to, jak to je. Mám si zvednout vztahy s Ruskem. No a k tomu toho. To je schopnost, jak se dostat skrz tumultuous. Překotné 19. století se zvýší. To je schopnost, aby se dostal přes to divoké 19. století se zvýší, pokud budeš vycházet s ostatními zeměmi okolo tebe a možná, když si uděláš jedno nebo dva silné spojence, zvedni si vztahy s Ruskem, aby si sformoval blížší svazek mezi vašimi zeměmi. Zvyš pravděpodobnost
že budou souhlasit s budoucími diplomatickými pakty a podpoří tvoji stranu věcí v diplomatických hrách, no jak se to tady jmenuje. Tell me how. Takže. No to nemůžu najít nikde. Diplomatic actions. Tady. Nevím, začalo tady hryzat, ne? Podezřele. No, nevím, co to je za problém. Nicméně... vylepšujeme s nimi vztahy. Dát na to. A zvednout z minus 30 na minus 20, OK. Jak tohle? Jo, na tom se pracuje. Naše GDP narazilo na strop, protože neinvestujeme, že? Máme soukromé zdravotní pojištění. Jo. Zdraví populace je organizováno skrz systém soukromně vlastněných nemocnicích, které platí, za které platí soukromé pojišťovací programy a zajišťují well-being, jako kvalitu života těch, kteří si mohou dovolit, jestli to mohou dovolit s minimálním dopadem na pokladnu státu. Nová instituce je k dispozici. Zvládl jsem první zákon změnit. Já jsem se naučil, jak tady zmanipulovat, abych prosadil svoje zákony. A do té doby se nebojí experimentovat. OK. A já můžu... tohle můžu upgradenout. Tady to nemá žádný vliv, ale už to bude nachystaný. Zatím to nemá žádný vliv tady. A tohle tady jede, to se zvyšuje. Jo. Teď increase immigration to Gotland relation. Zvedl jsem. Potrvá, než se to změní, že jo? 40 týdnů nebo kolik říkali. Gotland. No. Co jim nedaří. Atmospheric engine pump, hele. Zlepšilo se tohle. No a doufám, že to je teda všude. A nemáme dost uhlí, jo? Tam psali. Tak to musím dělat pro každý. Na trh.
16% postih až. Protože nemáme uhlí. Land market. Import route. Ze všech, ve kterých to jenom jde. Tak. Nemám byrokraty, co? Proč? Aha, trade routes. Byrokracie, jo. Tak to zvedneme. To zvedneme. Aha. Všechno se dá zlepšit, ale všechno stojí suroviny. Já hledám něco, co mi zvedne. Byrokracie, dobrý. Tak, dovážíme úplně, co se tady ještě děje. Paper. A já chci new import a paper. Nemám tady žádný. Building more. Stavíme tohle a rozšíříme byrokratický aparátus ve Stockholmu. Co propad, nebyl jsem 11. Brazílie mi přeskočila, no to bylo pode mnou. Tak, říkali jsme, že rozšíříme byrokratický tady. Jasně, no, že si v těch kapacitách mám udržovat plus svoje balance, to ani nevím, že jsem ten úkol měl. Ale tak budíš. Železnice. Nabíraj něco, no, nabíraj, dobrý. No přátelé, je to hodina, tak jsme se zase spolu něco naučili, jak balancovat HDP s populací
desátý největší, 14. největší HDP na světě, jo. A per capita, 10. největší ekonomika na světě. No to jde asi, ne? Přátelé, já opravdu nevím, ale každopádně v tom budu pokračovat, ale dneska už asi ne, je 11:30, já si dám trošku něco jiného. Díky moc za pozornost, dejte se s vámi Viktoria 3 líbí samozřejmě a uvidíme se teda u dalšího videa za 3 dny. Čau.